Občané města Svitavy mají v současnosti vynikající příležitost ovlivnit systém dopravy na území města. Radnice totiž nyní připravuje takzvaný plán udržitelné mobility města, který by měl být základem opatření vedoucích k optimalizaci dopravy. Jedním ze základů pro vytvoření tohoto dokumentu budou výstupy dotazníku dopravního průzkumu, který mohou občané města nyní vyplňovat. Současné dotazníkové šetření ve Svitavách má vlastně za úkol zjistit, jaký je současný názor veřejnosti nebo široké veřejnosti na dopravní zatíženost našeho města. V jakých oblastech a proč se to dělá? Víceméně ve všech, ať už se jedná o dopravu transitní, osobní, ale týká se to i cyklistů například. Cílem vlastně je, aby se i místní obyvatelé především vyjádřili, jestli jsou spokojení nebo nejsou spokojení a hlavně, co by se tady dalo a mělo změnit. Takže najít ty hlavní zdroje případných problémů. Přesně tak, najít hlavní zdroje těch případných problémů je jeden ze záměrů, proč to dotazníkové šetření vlastně probíhá. Smyslem dotazníku je podrobná analýza současného stavu mobility ve městě. Pohled občana se totiž může často lišit od perspektivy úřadu. Vedení města proto i prostřednictvím tohoto pořadu prosí všechny ty, kteří mají zájem na rozvoji dopravní situace ve Svitavách, aby jej vyplnili. To dotazníkové šetření je vlastně součástí strategického dokumentu, který město dlouhodobě připravuje. Ten se nazývá Plán udržitelné mobility a ten má za úkol tak nějak obecně zlepšit a zjednodušit dopravu po Svitavách. Dotazníky můžete vyplnit jak elektronicky, tak ve fyzické podobě a stejně tak je můžete také odevzdat. K dostání jsou na oficiálním webu města, na pobočkách městského úřadu a v informačním centru na náměstí. Ty dotazníky jsme posílali i jako přílohu v posledním čísle měsíčníku Naše město, ale jelikož je naším záměrem, aby se vyjádřil každý z domácností, tak samozřejmě dotazníky jsou k dostání na podatelnách městského úřadu, případně i v městském informačním centru, ale jsou k dispozici takhle na webových stránkách města v podobě elektronického dokumentu. Kdy je uzávěrka, do kdy by lidé měli odpovídat a kdy se bude znát výsledek? Uzávěrka přesně dána není, počítá se s nějakým letním obdobím, jakmile bude nastřádáno dostatečný počet odevzdaných dokumentů, pak bude teprve následovat vyhodnocení.